Tady lidi, vítejte na kanále Usmegouše, dneska si dáme hru Foxel Tycoon, což já tomu říkám, že to je mix Transport Tycoonu a Minecrafty grafiky, víceméně by to mělo být na hodně podobný bázi, jako byl prostě starý Tycoon. Já jsem se o tady té hry si prvně viděl, hodně rozmýšlel, jestli do toho půjdu, nepůjdu, ale pak jsem četl docela kladný recenze. Říkám, ty vado, a mě ten Tycoon vždycky strašně bavil, jo. Já jsem u něj vydržel kdysi, pamětníci, třicátníci a čtyřicátníci asi vědí moc dobře. Tak si říkám, proč by ne? Ale nová hra, ještě je to teda předběžný přístup, takže určitě spousta věcí tam přibude. Tak se na to zvědavý, hele, tak přestaneme kecat zase. Dáme si novou hru, tady to máme nastavený, začneme. Jak vidíte, je to v češtině. Ještě nějak jsem tam koukal, kolem 90% textů už je přeložených, jo, což je fajn. Takže by to mohlo fungovat docela dobře. No, tak objevují svět, takže objevíme svět a uvidíme, co nám ta hra přinese. Já teda doufám, aspoň kdyby to, já nevím, z 50-60% mě chytlo takým způsobem jako starý Tycoon, tak budu šťastný, jako říkám zcela otevře. Tak, ale vítejte v regionu Texas City. Jop, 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 jasně, chápem, tutoriál, ten si projdem. Right mouse, jasně, jak můžeme hejbat, scroll wheel nahoru dolů. Něco chceš po mně? Kvěčkem, Ečkem. Tady je továrna, tady máme továrničku. Jo, tak teďka vám ukážu, proč jsem to říkal, že to je jako Minecraftí grafika. Co to tady bylo? To nějaký letadlo letělo, ne? Jo, a tady je jiný biom, jo. A jo, to je, ne, to je region, kam asi, jo, jsou regiony, které asi budeme otvírat postupně možná. Tak, pokračujeme. Takže si postavíme úhelný důl. Že já žádný uhlí tady nevidím. Jo, tady, hele, až tady je uhlí, jo. Dobře, tak si uděláme tady uhlej. A jdeme na to. Uhláka, továrna, těžařské budovy, uhelný důl. Jsi tak? Mrskneme ho tam? Je tam. Pokračujeme. Poblíž postav. Stanici. Takže. Celek. Jo, tady. Silnica. Stanica. Já bych to udělal asi takhle, ne, protože tam dosahuje. Tam je asi důležitý, aby to dosahovalo jako vždycky na tu budovu. No, takže takhle asi úplně bez problémů. Tak, máme. Je to nákladní stanice, doufám. Jo, jo, já jsem se jí nekouk. Orientační bod, autobusová zastávka, obou stran autobusová zastávka, to je vado. Pěkný, a co dál? Jo, někde u města, nějaký město. Nemusíme daleko, či můžu sem, ne. Odemknout, ježiš, takže ještě budeme odemykat ty regiony za prachy a za šílený prachy. Čili nějaký městečko, kam můžu? A tady to taky není odemčený, to taky. Tak půjdeme až sem, jo. No tak jo, no. Tak, zase silnice, stanice a nákladní stanice. Jo, ale počkej, musíme najít. Tady je uhlí, tady je uhlí. Tady. Je to uhlí? Teplárna, jasně, do teplárny budeme vozit uhláka. Tak jo, je to ono. Budeme tady poblíž. Máme. Postaveno. Teď to musíme propojit silnicí. Ty, kam až pojedeme? Kdy nemůžu, tak to musíme vzít tudy. Schválně, jak se ta cesta bude stavit. To jsem docela zvědav. Jo, dá se s tím taky zatáčet. OK. Tady ne. Jak musím daleko? Musel až někam sem. Jo, ještě tady máme to dřevo, no tak to nebude úplně nebo no. Tak. Já se tady podívám.
Hezky naše první cestička. Dobrý. Máme postaveno. Postavíme garáž. Já si vždycky pamatuju, že já jsem garáže buď stavil na půl cesty, anebo někde u toho těžení. Takže to postavíme normálně, jak jsem byl vždycky zvyklý. Garáže. Jenom jedna. S tím točit, jo, dede. Uděláme hnedka vedle toho, ne? Tak. Máme. A kopíme náš první truck. Koupit. Tak jsem vydavej. Na uhlí budeme třeba učit tenhle. Jo, tady to je malinký, jo. To vidíš, že na uhlí, to je na co? Cestující, na dřevo, jasně, a cestující. Mhm. Koupíme truck. Koupit za 23 000 Eček. OK. Máme koupeno. Teď nastavíme trasu určitě. Takže klikněme na auto. Přijde zastávku, takže dáme první asi. Naložit. A tady dáme... Není propojený se silnicí. Jo. Tak koukám. Či já si ještě mu cestu. Ne, je. Tak asi je, to asi to je propojený. Já jsem si předtím nevšim totiž, takže radši to kontroluju. Tak. Dáme vyložit. Ale tady můžeme dát plný, ať je z ní naložený plný. A vyložit taky plný. Můžeme počít, to smáznem. Naložíme. No tady můžeš, nemůžeš. Vyložit vše zde. Myslím, že to bude stačit. Jak se podíváme tady ještě na to, protože tady najdám kravinu, přijde zastávku. Jasně, co jsem udělal. Jo, už jede, já jsem zapomněl kávu od bomby. Naše první auto je na cestě. Kde máme naše první, komplet tutoriál, to je všechno, jo. Hm, tak jo. Kde je? Kde mám ten důl? Jo, vlastně mám tu trasu. Takže autíčko nakládá. Čeká na naložení. 5 z 5. Takže tady budu mít nějakou chybu. Já toto. Takže dáme novou trasu, takže naložit. Zde. Ježišmarie, nedaří se, nedaří, nedaří. Bude takhle dát, jo, jde si s tím hrát, jo. To máš správně, naložit. A on neví, kam má vyložit, tady jsem asi blbě nastavil, tady to vyložení. A vyložit. Dělej, vylož to. Nemám předat tak. Jo, jasně, jsem to udělal blbě lidi, tak, až by to mělo vejít, jasně, teď už to chápu, aha. No, člověk se učí. Člověk se stále učí. Ušel? Ušel? Jede? Jo, už jede, ale už frčí. A vyděláme naše první korunky. Vrn, vrn, vrn. Máme tady to. Upozornění na co? Na nic. Žádný upozornění nemáme. Jo, snížit, zvýšit stromy, jasně, to je standardní dopravní. Jo, ale ještě dopravníky tady budeme mít, tak to je něco jiného.
výstavba tratě. Já jsem vždycky dělal strašně rád vláčky. Si pamatuju, že jsem vždycky začínal jakoby autobusama a postupně pak jsem přecházel na vlaky. Když to byl kousek, já vždycky jsem si vybral dvě města. Tady to nejde. Jo, a tady mezi těma stromama jsem klidně, jo, tady udělám klidně potom. Hodně brzo, trať. Minus. Minusuju rozpočet. Fado, já jedu. Je auto. Jak to je fofr. Do kopečka, vrn. Docela dobrý. No nic, tak zkusíme asi těch aut udělat vícero. Že tohle bude málo. Tohle bude hodně málo aut, protože takhle by mi to nevydělalo nic. Chtěl vidět, kolik mi to vydělá. Ještě se podíváme, či detaily. Výkon, váha, OK, statistika. Provozní náklady. Tak zatím docela, řidič Cooper Rodriguez. No, tak se skvá. To tady to, své se. Ohohohohoho. Že můžeš jezdit v autíčkách, jo. Tohle je fofrník, ale svítí, tak jak jezdí, jak to svítí. Jako, to, fakt, když to vidíte tu grafiku, tak to byla taková věc, co mě trošku odrazovala, protože i starý Tycoon si hrál trošku na lepší grafiku. U detailnější. Jo, dneska už asi trošku směšná, ale pořád to vypadá i dneska reálnější než tohle. Jak se otáčí. Jo, hle, jo, a tak to není zlý, ale tak to není zlý. Docela slušně. Jasně. Jo, ukazuje nám to, že to tady funguje. Ráda. Ale jak si, já zkusím nějakou zastávku. Můžeme mašinky už. Stanice. Já to zkusím takhle, uděláme si první vláček, já chci udělat vláček. Jo, a je dobrý, že si to, hele, tady se to samo vyrovnává, to je super. Tak, tady uděláme jednu. Určitě, že já jsem udělal blbou tu, ne. Jasně, to je nákladní, mhm. Ale jak ji nebudeme bourat. Když klidně můžeme, protože tohle je stejně zkouška, jak to zbouráme. Ano, chci odstranit. Protože víceméně ve starém Tycoonu to bylo jedno, jakou si udělal, že jo. Tak to narveme co nejvíce, ono se stejně město bude rozrůstat. Další uděláme. Tady to zarazíme, nebo uděláme to takhle. A třetí dáme sem. Tak, koleje. Koleje, koleje. Nelze vystavět. Tady to jde. No, a takhle to jde. O, pak že to nepůjde. No, staví se to trošku líp, než ve starém Tycoonu, jste samozřejmě museli klikat každou vlastně kolejnici zvlášť. Já to udělám klidně takhle, mi to nevadí. Aha. Kolejičky máme. A nic si... Ne, já potřebuji depo. Depo. Jako mrskneme třeba sem. Nepropojí se to? Nepropojí. Nepropojit ještě. Aha, tak asi těžko bude jezdit, že jo? To je blbost. Tak takhle to nefunguje. Ano. Já to udělám jinak. Jo, to je něco vrže. Vrzal, vrzatý.
Víš co, kdyby se to aspoň propojilo s tou. Ale ono se to nepropojí. Tak. Teď tady uděláme koleje. Bude to? Jo, ale máme vyhybku. Tak, můžeme koupit vláček. Oh. Koupíme tady ten. Koupit. A koupit k němu vagónky. Jak mi dostatek energie? Jož to neutáhne ten... Počkej, ne, tady to. Jak nedostatek energie? To mi ty řekni. Pládej. To je pitomý. Jak to je hloupý, ale. No, pustíme mašinku aspoň zvlášť. A jedem. Nedostatek energie, to mi teda řekni. Že prachy mám jako, tak tam asi není problém, ne? No přesně jako vždycky začínáme s dluhem, s půjčkou. Tak to musím... Nedostatek energie. Vy to ne... A to je blbo, zelený tady. Výkon 500 kW. Jo, hele, tady to nemám to. Aha, či hele, dá se vrátit do depa zpátky. Poslat do depa. Jeď. Hele, vrát se. To je zastávka jedna. Tak mazej zpátky, proč nejde zpátky? Já tě chci zpátky do depa. Když depo je tady, tak sem zajeď. Ještě jednou. A on se asi neotočí jako to. On se nejspíš neotočí, chlapec. Tak zkusíme kláve tady. Vůbec nevšim, jestli nám zapomněl koleje, čověče. Trošku povotočíme. Tak to jsem to docela zvoral, to jsem to silně zvoral. Dobře, už je zpátky, jo. Jo, ale ono tam je. Dobrý, tak to tady můžeme odbouchnout. Můžeme poupravit ty koleje. Je tady to, musíme tohle použít. Tak, znova. Kolejíčky. Ne, to prostě neotočí tak rychle. Tak ještě tady to musíme zbouchat. Tohle taky zbouchej a zkusíme to napojit znova a lépe. No. Tako nepůjde. Tady napojit nepůjde. Jo, tohle bude horší. To mi teda vyhovovalo víc, když to bylo po těch částech. Jestli to dělal opravdu jednu za druhou. Nemůžeš, já chci takhle. No to se to nená... Když to dělám odsáď. Tak je to velký zlom zase, OK. Tady to boucháme zpátky. Jo, tak na to si člověk budeme se navyknout trošku. Ale teď je to dobrý. Tak, zkusíme znova koupit tomu osobní... dostatek energie. Jo, tohle dej pryč a zkusíme ten zastávku, dáme sem teda. Naložit. A. Ne, počkej, ještě. Naložit a vyložit. Pak pojedeš sem. Naložit.
Vyložit. A poslední, to chápu, jak se to dělá. M. Naložit a vyložit. Tak, tohle by mělo být nastavený. Teda tady ještě plus a takhle se to dá. Jo, hele, takhle se to dá. A už to chápu, mi na to přijde, my nejsme žádný hlupáci. Tak jo, hele. Tak schválně. Nemůže najít cestu. Protože já jsem dal vlastně příkaz sem, viď. Tak, teď už může. No asi, proč bych tady musel dělat vyhybku? On první pojede sem teda. Ale jsou tady nějaký lidi. Dobrý, dobrý. My to zvládneme, my to zvládneme všechno. To je parádička. Či někdo? Jede dál. Tady to asi nemá smysl mačkat plný, protože to by tady stalo asi hodně dlouho, hlavně z začátku. Ono potom pozdějším, jo, pozdější fázi, jestli to bude trošku jako ten transport, tak a pak to bylo takových lidí, že to ani nestačilo odvážet, že jo. Jestli pak jsem měl úplně maximálně dlouhý vlaky. A doufejme, že tady taky i ty vagóny, jak bude roční období nebo léta, že budou nový a nový. Viděl jsem 90, jo. No, vyděláno 90, ale provozní náklady jsou trošku vyšší. A koukám, že tady se to úplně nevyplácí. Ale nějaký lidi mám. No nevadí. Ale máme vagónek, já myslím, že to bude dobrý. To bude fajn, ale... Že se podíváme jenom na uhláka, kde ho máme? Uhláka. A už tady jede. Pivado, ten vydělává. Je slušný. Když přikoupíme. Koupit. Já jsem tak peněz, jo, jsem žebrák. Já jsem normálně žebrák, lidi. Ano. Přijde zastávku. Jedna. Naložit. Plnej. Přijde zastávku, vyložit, vložit, vyplnej. Pouštíme dalšího, ale už tam tady vojezdí dva. Ale jako dobrý. Je tady nějaká... 14. února... Tady můžeme ještě postavit laboratoř. Aha. Dobrý, tak tady ještě můžeš, budeme zkoumat něco, tak to jsem zjistil až teď, to je docela blbý. Dopravníky, co tady? Flotila. Flotila moje. Tady máme tutoriál, nastavení, volná kamera, sídlo společnosti, postavy. Tak jak schválně bude vypadat naše, počkej, ale já jsem to vždycky stavil někde bokem. U nějakého hezkého města. Páně se to může být tady. Vylepšit těva do místní ceny. Aha, tě budeš vylepšovat ještě tu svojí. No na začátek to není zlý jako. Je, já jsem král. Tak jo lidičky, já doufám, že se vám to líbilo tohle videjko. A věřím, že z tohohle natočíme víc dílů. Ale už tady je 199 lidí. Populace mín, cože? Ekonomika příšerná. No jo, no, tak všechno nejde hned.
Jo. Dobrý, dobrý. Všechno musíme projet. A co ty tady jako čekáš? Na co čekáš? 459. Já on se neotočí. Jo, otočí, já už jsem se, ale jestli tam se taky otočil, že jo. A už máme zase tmu. Ještě nevím, jak to bude hodně ovlivňovat ty lidi. Ale zatím tady právě nějaký lidi jsou. Jo, tady je docela dost. No dobrý. Paráda, já jsem spokojený. Začátek dobrý. Jo, akorát koukám, že si pamatuju, dřív to bylo taky jednodušší, takže asi nepůjdeme bez do vlaku, protože jsem utratil spousta peněz, že to necháme všechno na autech, na autobusech a později se pustíme do vlaku, protože to, já jsem teda tam utratil, jak jsem nakupoval, prodával, že jo. Ale fajný, fajný. Líbí se mi to. Jako musím říct, že zatím jsem spokojený. Když je škoda, že si nedali víc trošku tu grafikou, ale dobře, no, dobře. To bych dokážu, odpustit dokážu grafiku, když mě ta hra bude bavit. Lidičky, já se s váma loučím. Mějte se krásně, mějte se úžasně. Dneska máme pátek, krásný to den. Užijte si víkend. Určitě se uvidíme u dalšího videjka nebo na streamu. Mějte se krásně ještě jednou. A jak se u nás říká, čau, čau, čau.